Zdarec lidi, já jsem Edo a vítám vás u další gamesky, kterou bych si chtěl dneska s váma dát a je to Survival is not enough. Já jsem nevěděl dneska večer co dělat, tak jsem se tak koukal po Steamu a našel jsem tam tohle z toho, ta hra stála nějakých necelých 5 euro, takže pohodíš se. Je v předběžném přístupu, nějaký ty updatíky už tam byly a je z roku 2015, 2. října myslím, že by to tak mělo být. A jako vypadalo to docela dobře, no, co jsem tak koukal na obrázkách. Zajímavý. Čekají nás tam nejspíš asi nějaký zombíci, čekají nás tam asi zvířátka, protože budeme na nějakém ostrově. Měli bychom tam řešit hlad, měli bychom tam řešit taky suroviny a podobně na stavbu. A dál prostě nevím, upřímně řečeno. Je to takový zajímavý, no, co jsem tam čet. Já se teda do toho pustím, dám rovnou startním game, zatím jsem nic moc nenastavoval, tak uvidíme, jak to bude šlapat. Dobrý. Loading téměř rychle, takže v pohodě. Zase to bude takovej ten gameplay testík, aby jsme se podívali po různých těch survival hrách, co jsou vlastně, abyste měli i vy rozšířenější obzor v tomhle tom. Takže uvidíme, no, co se tady vyvrbí. Co to je? Hele. Quest started. Pick up axe and pistol. Distance 11, 9, 8. Hele, to je ono. Axina, my chceme. Dej nám axinu. O, stačí na to jenom vyskočit. Fajn. Axinu. Axinu máme. Ale jde po nás něco. Nech nás. Jo, to jde, hele, dobrý styl boje, pojď. Tu máš, pojď. Já, dobře, já. Wow, jak po nás. Co to bylo? Vy tu si zhebnul, co si tady zval. Dobrý. Pozor. Pozor na to. Ale stabilizace asi není tak dokonalá. Ale nevadí. To vykreslování je trošku zajímavý. FPSka trošku klesají teda. Skáče mi to tady jak na koze, kdybych jel. Ale nevadí, co máme teda dělat dál? Máme vůbec nějaký inventář nebo něco? Harvest 10 lumber. Country. Jasně. Máme jich 10, fajn. Máme nasekat, takže asi ze stromů. Ale já bych chtěl ten inventář. I, klasika, fajn. Aspoň něco je dobře. Price will be here. Jaká price? Dobře, craft. Infekce. Já nechci infekci. Jakou infekci? Já už jsem pozombifikovaný nebo co? Nechci mít nějakou zombitýdu. To je jídlo. Space 99% a kam asi budu dávat ty věci? Wow, to je pár dobře, počkej, co tohle? Pozor, my si můžeme uvařit něco z tadyhle z toho, asi. Něco uvaříme. Spíš nad vohínkem, nebo něco, protože tady je něco, že máme prostě stát u fajru. OK, tak asi tohle co se dává, mapička, je tu nějaká mapička? Ne. Co to dělá? Něco cvaká. Jo, tamhle. Ha, aha, tak to je asi, ale hele, zombie, a já jsem to říkal, hele, amo. Aggressive animal, peaceful animal. Co to je? Loot? Fire? Dobře. Teď ještě zajímalo, jak si dám tu pistoli. Jedničkou, dvojkou, trojkou, nic. Kolečko? Jo, kolečko na myši, klasika. Parádička, takže jasně, dáme i axinu. Takže zkusíme stromeček, jelikož potřebujeme teda ty vůz. Zajímavě vyřešený takový
takový Minecraftový. Dobrý, jedem dál. No, ale jak se to tady na mě klátí, ne? No ty, neblbákuj. Kam to sekám? Málo mi to padlo na kebuli. Doufám, že se mi nic nestane, když mi to padne na kebuli. Done! Máme hotovo, výborně. Čekat, quest. Jo, máme to vycraftit. Dobře, máme to vycraftit, co tak koukám. Skok vysoký, skok daleký, dobře. OK, takže i tam byl crafting. A building. Yes. Po třech, raz, dva, tři, bude mi to stačit. Raz, dva, tři. Bude mi to stačit, uděláme si dveře, budou nám na něco dveře. Asi pak budou, že jo. Uvidíme, dobře. Asi jsme něco zpracovali i z backpacku, takže to je taky fajn, ale mě by zajímal nějaký ten oheň. OK, jak uděláme oheň? Počkat, ne, co nám radí quest? Počkat, podíváme se, co nám raději. To je asi nejspíš nějaký tutoriálek, co máme dělat. Put. Já tady nechci stavět, ale já to nechci pokládat. A čím to položím? I? Ne, tady nikde není, čím to položím. Jak to, že to tady nikde není? Tak jdeme zkoušet písmenka. Ne. Je. Hele, co jsem to udělal? Aha, tečkem jsem to udělal. Ale, wow, co to bylo? Nějaký škup? No, hra není úplně ještě dokonale optimalizovaná. Já to položím. Koukám teda, že se to tu fakt hejbe. Nebo můžu to nějak zastavit? Asi to nezastavím, nevadí. Počkat, chytne se to. Dobře, ale my to nechceme chytat. My si uděláme tady značku. Nějakou. Co tady je? Takhle. No, teda, ne zrovna nejlíp se mi s tím manipuluje, upřímně řečeno, ale kapuc. No, ale, vidíte to, jo, prostě, je to takový trošku složitější, ale dá se to, hele, máme kostičky postavený, super, máme kostičky, tak co teďko? Kostičky máme, cross, ten jsme taky vyrobili, jak na cross, ne? Ne, to vytáhnu sekeru, počkat. Jo, té. Počkat, přehazování kolečko. Yes, já jsem chytrý člověk, pozor na to, nemůžu to nějak otáčet, nebo něco. No, tak jeden bude takhle, další bude taky takhle, a další, no, další bude takhle. Yes, výborně, hrobečky máme hotový. Nic jsem ne... co se to stalo, já jsem chtěl dát pušku. Ečkem přehazuju. Počkat, Ečkem. Tak počkat, já zastavím tohle. T. Výborně. A Ečkem. Ale to mi vyhovuje mnohem víc. Ečko. Výborně. A já jsem tam viděl nějaký granáty, nevadí. No, postavili jsme to. Jen si kříže z bílýho kamení. Jo. Co jsem to chtěl? Jo, questík. Find campfire. Aha. Jítro. Aha. Distance. 279. Nemůžu si to někde zkrátit? Asi ne. Dobře, tak jdeme, počkat. Jdeme správně. Výborně, vypadá to dobře. Počkat, já si radši vemu nějaký vůd, asi, co? Já si radši vemu nějaký vůd navíc. Kdybych potřeboval na campfire. Kdyby tam něco bylo. Tak, ukáž pojď sem. No, výborně, to mi bude stačit snad. Snad 4, no. Nevím, uvidíme. Uvidíme, zkusíme to, ale máme každopádně, když bychom potřebovali ten fire rozdělat, že jo, tak ať jako máme dřevo, to asi bude potřeba. Tak, doufám, že tu nejsou jiný nějaký zombíci, nebo něco. O, tam něco je, počkat, co to bylo. Ne, halucinace, už jsem myslel. Dobrý. Jak se já jsem vůbec zač, mám nohy? Ale mám nohy. Já jsem nějaký voják.
Jaký vojačisko, pozor na mě, o, bacha na mě, mám v ruce zbraň, já jsem voják. Dobře, to vypadá dobře, jak se tady ocitnul voják, to nevím, ale nebudu se ptát teď momentálně. Je mi to úplně jedno. Počkat, srdíčko, slyším srdce. Už ne. O, jo, tohle bylo to srdce. Nosorožec, nosorožec, ty kráso. Jo, ty se tu vzal, ty jednorohu nosorohu. O, dva romít, o. Dobře, máme romít. A tady se někde něco pralo ještě, já jsem to viděl. Kde to bylo? O, můžeme běžet, shiftem, shiftem se běhá. Nevím, já na to radši kašlu, že jo. Ještě tady dostanu. Teď jsem dostal, ale dobře, jsme osundali toho nosoroha. Počkej, já si přebiju zpátky. Yes, R, reload, jasně. Pohodička. Pohodička jako v klasicky ve hrách. OK, OK, kam jdu já jdu blbě. Tady, tady mám jít. Jasně, jasně, jdu správně. A už jdu blbě, už jdu blbě, už jdu správně. Už jdu blbě, už jdu správně. To je nějaký cik-cak, ne? Co tu hledám, sakra? Co to má být tohle? Jo, tohle. Magie. Magie, infection speed. Jaká infekce? Já nechci žádnou infekci. Jdi je s infekcí. Co tu potřebuju? Sežrat maso. Tak tu sežereme maso. Asi si tu ukuchtíme něco. Počkat, jak se... Jo. I. Wow, já jsem trošku z toho rozběsněný. Hele, quest complete. Počkat, já bych si chtěl udělat ale tu medicínu. Tu medicínu, jak si udělám medicínu? Mutagen. Jaký mutagen? Pozor, tak tohle se nějak začíná komplikovat trošku. Hele, pirátská mapa! A prý máme asi sebrat. Čau piráti! Co by tady? Treasure chest quest started. Treasure chest? Ale ono se začíná smívat. Mám odsaď jít? A nezůstat při ohni. Co když nás něco napadne? Co pak budeme dělat? Ale vypadá to fakt dobře, jako. Vypadá to fakt dobře. Zatím je to akční. Zatím je to akční. Od začátku už to jede prostě. Hnedka nějaký to zvířátko. A podobně. Můžu se něčím schovat? Počkej. C, T, R, ne. X, ne. C. Ano, C. Dobře. Kudy máme? Tudy, tudy máme jít, takže my tudy půjdeme. OK. No, tipnul bych si, že to asi bude... Jako vždy, že večer je všecko agresivnější, takže... Co se mi to děje s tím srdíčkem? Já mám nějakou srdeční vadu, nebo... Co? Že mi to začne bušit srdce? Nějaký srdeční defekt, nebo to je ta infekce? To je dost možný, to je dost možný, hele, to je ta infekce možná. Že mě dostává nějakým způsobem a jde mi na srdce, jo, a všecko, tak tu. Dobrý, no. Furt mi jede srdíčko, nevím, co se děje, možná se bojí, počkat, není to strach třeba. Ale já nic nevidím. Vůbec nic nevidím. Wow, vy toho asi taky moc nevidíte, co? Je to docela pěkně zpracovaný i. Ty paprsky, podívejte se. Pěkně, pěkně. Je to slušný, jako podle mýho názoru zatím. Líbí se mi to. Jako graficky to ještě není úplně nejdokonalejší, ale věřím, že každopádně ještě na tom popracujou. Takže tak. Protože vypadá to, jako už teďko to vypadá skvěle. Tak trošku mi to připomíná Far Cry. Prostě malinko jakože to je. Co to je? A první střece s zombošem. Co to je? Nech nás.
Nech nás. Kde hlavička? Oh. Oh. Hej, hej, hej. A hluk je asi... O, hluk je asi láká. Hluk je asi hošany láká. První střet je tvrdý. Tvrdý střet. Ne, přebíj. Výborně, další je dole. Aha, mají nějaký luty. Další je dole. Další dole. Pojď. Aha, výborně. Výborně. Tím se prostřílíme. Bezvá. Underblood? Co to je? Slyšíte ten zvuk? Aha, nám se zasekla pistole. Wow, ale my máme skoro náboje. Doufám, že mají něco. Oh. Nějaká krev hnusná. Počkat, já dám jinou zbraň. Ne, tady je něco špatně. Tady je něco špatně. To je nějaký bug. Oh, co to tamhle je? Počkat, ne, my tam nejdem. Ale my tam musíme. Sakra, tudy je cesta. Co se to, sakra? Oh, lidi, jsme v obklíčení. Jo, to je tady na té lokaci. Jsme v obklíčení, utíkáme. Padáme. Tohle ne. Oh, začnu koukat víc na tu minimapu. Jdou po nás a srdíčko se slyším a už je nevidím na minimapce. Ale hele, oni se řežou mezi sebou asi. Oni se asi řežou mezi sebou, to je hustý. Hej, prosím, už aby byl den. Wow. Ale to jsme zvládli, hele, dej se i obejít, takže je to super. Dá se obcházet, takže tudy. Wow, teda jo, dává mi to zabrat docela. Jo, já vím, jako hodně failuju, to jo, to je jasný, ale to bych nebyl já a hlavně je to prostě first feeling úplně total, takže nelze se divit. Ještě k tomu nikde tady prostě není popsaný, jo, počkej. Jak to můžu savenout? Počkej, jak to savenu? Když je tady load. Počkat, jak to savenu? Počkat, to se asi musím dostat k něčemu a možná autosave. Nebo něco takovýhleho. Potřebovali bychom ten savíček. Aby jsme to tady zvládli. Uha. Ale už by mohl být ten den, jako jak dlouho ta noc ještě bude trvat. Ale vypadá to zajímavé, co? Obloha se pořádně změnila. Jo, jako na RLCS vážně hezký. Hele, už se svítá. Podívejte se na to. Tak, a tohle to vám nechám krásně celý, ať to vidíte. Co se stane dál s tím nebem a všechno. Aby jsme se to opravdu pořádně prohlídnuli, jo, jako jdeme o to co nejvíc, takže chci vám co nejvíc ukázat tak nějak, aby to bylo fajn i zároveň. Pěkně. Hele, i stíny fungují úplně jak mají, ne? Fakt, jako hodně mi to připomíná ten Far Cryík, prostě, to bylo super. Oh. Wow, tak teď jsem se teda dobře lek.
Jinak abych to řekl, byla to fakt super hra, jako každopádně. Já jsem teda čtyřku jsem nehrál ještě, jako kouknul jsem se na ní, ale nehrál jsem ji. Ale počkat, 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 teď jdu blbě. Musím jít tudy někam, jasně. Kouknul jsem se na ní, jako jak to vypadá, všechno ostatní, to jo, to samozřejmě, ještě jsem ji ale nehrál. Rád bych si ji zahrál určitě. Určitě bych si rád zahrál i ten Primal. Takže jako to by mohlo být taky bomba. To by mohla být hodně velká bomba. Co jsem tak koukal. Já jsem viděl u jednoho nějakého Američana, myslím to byl, co ukazoval ten Primal. Ale kam se to dostával? Takže tak. Ale jako pěkný to bylo, opravdu moc pěkný. Co to je? Jako teď si to mám jako najít, jo? To si děláte srandu ze mě, ne? To bude na té pláži určitě. To bude na té pláži. Fajn. Takže už se asi dostáváme k tomu, co potřebujeme. No možná pod vodou, že by to bylo. Něco takovýho. Má někdo nápad? Ale 200 metrů, no, to odpovídá téhle pláži. Nebo tady nahoře možná. Ale vypadá to tak, nebo tamhle. Hů, tak teď jsem z toho celý takový trošku zbombený, že kam mám jít. Aha, tak tam nahoru se asi nedostanu. Dobře, OK, to vůbec nevadí. To vůbec nevadí. Kde by to mohlo být? 200 metrů od nás rovně to říkalo. Takže se zkusíme podívat do vody. Doufám, že tam nic nebude. Že mi tam nic nesežere nebo tak. Abych se taky dostal zpátky, ale. Oh, vidíte to? Jo, já jsem podvodní živočich. Ale ti to umělo plavat. Jo, ono to plave akorát s bezerníkem. Já bych se neutopil. Ale tady to nikde není. Nebo vidíte to někde? No to je asi ten vysoký skok. Ty asi připadám jak na měsíci. Co je? Critical heart rate? Co to je? Jaký heart rate? No do prčic. To si ze mě děláš srandu? Počkat, počkat, my se trošku uklidníme. Co se to děje? Jakože ve vodě nějaký kritikál? No tak, já chci nahoru, dít, umíš skákat úplně hrozně. Ježišmarja, no tak, ty trumpeto. Skoč tam. Skoč, no. Výborně, teď se musíme nějak asi sklidnit nebo něco, já nevím, co se děje. Oh, už asi kolabujem. My máme fakt nějakou nemoc. Počkat, sednu si. Oh, ono nás to skoro zabilo. Vidíte to srdíčko? Wow, jak se toho zbavím? Klid, kámo, klid, co se děje? Oh, my musíme odpočívat tímhle stylem, jo. No, tak to je drsný. Tak toto stejně za chvilinku asi skápnu. Takže tak. Wow. My si musíme i sem tam občas sednout, teda. To je dobrý, zajímavý, zajímavě řešený. Zajímavě řešený, opravdu jo. OK. Už jsme asi v pohodě, už neslyším srdíčko. Já zkusím vstát. No, dobrý, OK. Podle mě za to může ta infekce.
Ale kde může být to, co hledáme? Počkat, neukáže nám to mapička. Oh, já už nemůžu skoro ani cho... Oh, co je to tamhle? Asi jsme to našli. Asi jsme to našli. Oh, cože, cože, cože. Oh, zomboš. Oh, to ne. Já to chci všechno. Brokovky. Jak změním zbraň? Jak změním zbraň? Granát. Sekera. Brokovnice. Ano, máme brokovnici. Co to je? A už asi moc, prej. Už toho neseme příliš mnoho. Co budeme dělat? Jo, hele, náboje ještě. Ještě náboje. Bezva. Wow. A s brokovčičkou pěkně, no to vypadá skvěle. Asi právě skončili questy, koukám. No a máme si už asi projít po svém, zkusíme brokovnici. Pojď. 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 Ohohohohoho. Tyjo, to bylo fakt dobrý. Lev, ne? Ty kráso. Dobře, jdeme se podívat po zvířátkách ještě, jestli co tady všecko je. Hele, tady je medvídek, co si sám dává facku. No, ahoj. Ahoj, ty fešáku. Čau. Ukaž se nám pořádně v celý kráse. No. Jožiš, ty jsi hezký. Až je mi líto tě praštit. Hezký. Hezký, moc hezký. Wow. Co tu máme dále? Ale jak se dostat z té infekce bláznivý? Na to jsem... Oh, hele, další mapička. Yes! Hezký. Hele, saved. Máme safeík. Tak takhle se safeuje. A už máme i další questík. To vypadá dobře. To vypadá dobře. Tak zkusíme uvařit tu krev jejich, jestli to třeba nejde. Počkej, co to bylo? Ne, já nechci stavět. Zkusíme tu krev jejich. O, teď už můžem, to je z nich. To je z nich. Takže my se tím musíme udržovat. Je mi to jasný, už je mi to jasný. Jo, lidi, to vypadá fakt dobře jako. Já jsem spokojený. Jestli chcete, ještě můžeme se podívat na nějaký ty zvířátka, jestli to nejsou. Zvířátka maličkatý, ne, já chci přebít. 6 je full, OK, 6. Dobře. Už zase to srdíčko. Ale... Oh, fuj, tady jsou ty ošklivý zvuky zase. Nevadí, nevadí. To vůbec nevadí. My si jdeme nabrat tady tu jejich krfu. A ještě se vyléčíme. Já doufám, že nás to vyléčí úplně. Dobře. Co jsme tu ještě picli? Toho médiu jsme tu picli, že jo? Ale toho jsme sebrali vlastně, toho jsme sebrali. To dřevo, to už se nám despavnulo. To už se despavnulo asi. To je škoda. To je škoda. O, co to je? Počkat. Kam to vede? Vidíte to? To je nějaký lano. Nebo nějaký bot asi. Já fakt nevím, lidi. Fakt netuším. Ale tady to asi zapíchnem. Tahle hra jako vypadá velice dobře. Líbí se mi to.
Hlavně to můžu šutit úplně, co se dá. Což je úplně super, všechno pořádně vystřílet. Ok, já si tady stoupnu k ohýnku, snad mě nic nenapadne. Zkusím se ještě teda jednou vyléčit z toho, jestli ta krev jako... Ne, už to nemůžu. Jak to, že to nemůžu? Já to nechápu. Jo, počkat. 20 musíme mít. Máme 4. Jasně, už to asi chápu. O, takhle vypadají naše zbraně. Máme 3 brokovnice, jo. No to jsme dobrý. To jsme hodně hustý. Doufám, že na nás nic nenaběhne teďko, protože bych si to tady rád ukončil. Ale zase neviděli jsme pořádně žádný ty zvířata. Což mě mrzí. Což mě mrzí. Takže dáme si tak nějak asi prostřih, než najdu něco. Zkoušel jsem to tady oběhnout prostě fakt hromadně. Teďko celý tamhle to takhle jsem celý proběhnul dozadu a obíhal jsem to takhle. No a nenašel jsem tu nic jiného než zombíky, takže my si ještě zkusíme zastřílet ty s tou brokovnicí, aby jsme viděli, jak tyhle to odpaluje. Pořádně, yes, pěkně, pěkně. Wow, tato krásně kosí. Tato moc krásně kosí. To je lahoda, podívejte se na to, už se jich nebojím. Prás, prás, výborně. Skvěle, skvěle to funguje, fakt skvěle. To se mi moc líbí. Nevím, jestli zvířata prostě přes den akorát nejsou, nebo něco podobného. A tu máš, ale zombíku je tu na noc teda hromádka, jak se můžete povšimnout. Musíme tu stále chodit, stále se snažit mítit od sebe. To je docela šílený. Ale dá se to. S takovouhle ganou a dost nábojema. Běhat po těch čestkách, tak asi tam najdeme více do všelijakých zbraní. Takže tak, ale to si asi necháme zase na někdy jindy, protože tohle to už samo o sobě bude asi hodně dlouhý. A já to teda se sumarizuju. Takže já myslím, že jako hratelnost té hry je fajnová. Celkově vypadá to i dobře. Letající stromy. OK, ještě nedodělaný. Ale berte to tak fakt, že je to úplný začátek, jo, prostě tak nějak. Furt ještě, ale je to dobrý. Pohráli se i se zvukama, takže i to je pěkný. Všechno tady, jako srdíčko se vám doplňuje samo, což je takový trošku naprd. Já bych tady uvítal třeba nějakou tu lékárničku spíš, nebo něco takovýhleho. Tohle mi přijde takový jednoduchý, to prostě no, jako, nevím. A každopádně, je to super no. Hra má jako opravdu něco do sebe. Mně se to jako líbí. A řekl bych, že za mě osobně. Wow, je se na to úplně temno. Za mě osobně jako fakt pěkný. Mě to chytilo, mně se to líbí. Opravdu moc, já nevím, jak to říct jinak, prostě je to fakt úplně bombový. Já se tady vyloženě vyblbnu. Teď se snažím ještě teda najít nějaký to zvíře pro vás, ale jak vidíte samotný, nedaří se mi to vůbec. Vůbec se mi to nedaří. Rád bych, aby jsme viděli víc. Prej by to měl být totiž ještě slon. Jo, prostě mělo by toho tady být mnohem, mnohem víc. Různě prasata, který jsme viděli už vlastně jedno. No jo no, je toho tu fakt hodně. Udělali toho tu dost, zebra by tu taky měla být. Ten lev, co jsme viděli, nějaký panteři. A takhle to bychom asi museli víc nějak do té džungle nebo něco no, nevím. A nebo prostě jenom v noci někde spěj. A teď je prostě nenajdu. Nic, už proto přestanu tady kecat. Doufám, že se vám tohle líbilo, stejně jako mě. Jestli jo, nechte tam paleček nahoru a možná si dáme od tamtoho sejvíku něco dál, protože tohle má být kampaň, tak uvidíme, jak bude pokračovat kampaň, už se tak nějak orientuju, co a jak.
třeba pár dílů bychom z toho dali sem tam občas, když nebude co by. Jo? Neberte, že je to úplně totálně rozjetá série. Je to zase takový ten testík, no, klasicky. Říkám, rozšíříme si obzory. Mějte se teda moc hezky, užívejte zbytek dne, zatím ahoj.